Ahojte, já jsem Andy a vítám vás u dalšího Andy Talku. Určitě jste si mohli všimnout, že název je takový netypický a aby to bylo takový víc netypičtější, tak jsem si tady pozval hosta a tím je úžasná Lunex. Ahoj. A vlastně dneska budeme probírat téma Miloš Zeman a Václav Klaus a bude se jednat o můj kanál a vlastně o YouTube. Vlastně nějak 4.3. jsem prostě přišel na YouTube, že se podívám, jestli mi někdo nenapsal komentář, nebo ohledně prostě někdo neodpověděl na moje komentáře a najednou vidím, že Miloš Zeman mi napsal komentář. Tak si říkám, sakra, co to je za blbost. Samozřejmě hned mi došlo, že to je fake, protože určitě prezident tady nebude sledovat let's playe. Že, Lunex? No, to asi ne, no. Tak prostě se teda podívám dál, co mi tam píše, mrknu třeba i fakt na ten jeho Google Plus profil a vidím, že tam jenom je první to video, že okomentoval, že to byl nějaký fakt nově vytvořený účet a přes Google Plus jenom napsal, že je Miloš Zeman. Takže jako, mě to bylo jasný už předtím a tak. Tak já jsem mu teda odpověděl a dělal jsem si s něho srandu. Já teda nevím, jestli furt věří, jakože já věřím, že je opravdické, že není fake, ale to je jedno. A když už tady mám tu Lunex, tak já se jí zeptám, jak bys na to reagovala ty. No já bych si určitě teda myslela, že je to fake, no. Ale dělala bych si z něho srandu. Taky bych mu asi na to odpověděla. Ono je to sranda, no. A jestli on fakt ten dotyčnej věří, jako že je furt já věřím, že fake není, tak smůla. A byl bych rád třeba, kdyby on to teď, aj tenhle talk sledoval a napsal třeba, co je zač, nebo tak. Mě to vůbec vadit nebude, klidně napiš ten svůj normální kanál, já se ti kouknu na videa, ohodnotím ti to. Ale já myslím, že srandy už jsme si užili dost a teď by bylo fakt zajímavé, kdo to je. No, já by to nebyl nějaký malý kluk. No ale určitě jako vtipy má dobrý, ale strašně mě zajímá, kdo to je. Milda. No, Milda. Vlastně první komentář, co napsal, tady napsal, skutečně, Kalousek měl jednou pravdu a v tom, že máš super videa. O tobě řeknu něco ve vládě a hnedka ti přibyde pár odběratelů navíc. Zavolám Kalousovi, ať ti dá odběr, ale hlavně nezapomeň, nepůjčuj mu žádný pero. Nebo ti ho ukradne. No, prej, jak tak. No, pak taková trošku nemístná pozvánka, pak. No nic, končí, musím se vyjádřit situaci na Ukrajině. Takže ahoj, tady tvůj věrný faloušek Milda. Tak a já mu teda napsal na to jenom tak, to bych teda nikdy neřekl, že mě budete sledovat takový člověk, jako jste vy a děkuji panu Kalouskovi, že se mu líbí moje videa a vám také. Určitě se nebráním tomu se o mě zmínit ve vládě a fakt díky. Samozřejmě tohle jsem myslel z legrace a vůbec nebylo myšlený vážně. No jasný, no. A aby toho nebylo málo, tak se ještě můžeme dostat té druhé části a to je Václav Klaus. A to bylo tak, že prostě Miloš Zeman se normálně zbláznil a najednou mi začal vzpomínat úplně všechny videa, co jsem našel, jak z Craft Koru, z Inclaveu, možná nějaký talk, pak do toho zapojili ostatní youtubery, co se týče Energy Craftu a People Making Videos, takže mě by strašně zajímalo, kdo to je, protože měl docela i přehled. Takže já myslím, že nevím, kdo to je, jestli fakt někdo si dělá z Energy Craftu nebo z People Making Videos srandu, nebo já fakt nevím. No, já si myslím, že to je ten samý člověk, no, a prostě se tam takhle s tebou dohaduje. No jasně, já si to taky myslím, protože oni se pak začali mluvit mezi sebou a taky prostě divný, jako že by se našli dva fejkové, který by si takhle rozuměli a podle mě to prostě byly dva stejný profily nebo ty kanály. No to je ono. Ale jak to prostě někoho může napadnout, že jo? No já jsem se vlastně den předtím, nebo nějak tak prostě v té době bavil o tom, že by bylo zajímavé fakt, kdyby takový fake nebo někdo fakt se pod tím jim nějakým videem něco napsal. Takže já jsem vlastně měl z Energy Craftu a tam byl napsaný Miloš a já jsem řekl Miloš Zeman, že? A já říkám, tak sorry, jako jestli na to díváte, tak jako pardon, já jsem to nemyslel zle, najednou vidím Miloš Zeman, prostě komentář, což bylo strašně vtipný. A nakonec se teda ti dva, Klaus a Zeman, začali spolu hádat a prej naptají nejlepší bovodního prej. Andy to nebyl, to byl někdo jiný, dětku starý, Milda. No, nejlepší je Milda. Jo, Milda je prostě hustý, to je strašný zabiják. No. A pak byly úplně normální komentáře. Pak mi tady Lunex něco napsal, že mám pěkný intro, tak jsem taky poděkoval. No já jsem si myslel, že jsi udělal nový. Ne, tady to mám strašně dlouho. No to jsem říkal. A určitě můžete napsat i do komentářů, jestli byste z Lunex chtěli nějaký video, ať už je to talk, nebo prostě nějaký herní video. My určitě spolu plánujeme něco natočit z nějaké hry, ať je to Minecraft nebo něco jiného. To je samozřejmě na domluvě. A jinak tady ten talk měl vyjít dřív, ale nemohli jsme se furt nějak dohodnout, kdy to natočíme. To je ono, furt se to nějak blbě scházelo. Jak já jsem říkal úplně na začátku tady toho kanálu, že multiplayerový videa by se mohly točit častěji, tak pak jsem sám zjistil, že je to celkově složitý se domluvit. To je ono. My jsme se na tom domluvali asi týden. No, to je pravda. No já nevím teda jak dlouho, no. Asi tak ten týden. No, týden to byl. To stejně byla náhoda, jak my dva jsme se začali spolu bavit, ale to můžeme někdy řešit v dalším videu. To je ono. To bude trochu na díl. No. No i když to zase tak ne. Tak můžeme to třeba řešit v tom dalším herním videu, aspoň budeme tam se o čem bavit. Jo. A takhle bych teda, myslím, tady tu kauzu vlastně uzavřel, když tak ten dotyčný se tam fakt může podepsat, nebo ať si klidně zůstane dál potají, ale určitě už vím, že je to fake a... No, aby si ještě nemyslel, že mu fakt věříš. No, asi tak nějak, ale sranda to byla, jako já jsem se ten den strašně pobavil a takovou dobrou náladu jsem asi hodně dlouho neměl. A jestli teda ještě nechceš něco ty říct na závěr, tak můžeš. Je to teď tvoje. Můžeš třeba teď říct něco o sobě a o tom kanále. No a spíš nejdřív řeknu o tobě, ne? Jseš prostě super, super let's player a dívejte se na něj, má fakt dobrý videa. Tak děkuji. Tak a teď můžeš teda něco říct o sobě, jestli teda chceš. No, já jsem teďka začala nově točit videa a budou na mém kanálu hlavně teda herní videa. Možná tam někdy bude i vlog, ale to teda až později. Zatím to teda nemám nějak moc naplánovaný. No. Tak a třeba v blízké době, na co se teď můžeme těšit, co jsi tam třeba rozjela za hry a takový? No tak teďko tam bude hlavně ten Izák, no. Ten první díl se moc nepovedl. Trošku jsem to zkazila. Ale jinak tam bude něco z Minecraftu a časem budeme točit ještě jiný hry, no. Budu točit. Tak já teda myslím, že se lidi mají na co těšit a já už bych to dal neprodlužovat, protože zase ten talk bude strašně dlouhý a nevím, jak koho to bude bavit poslouchat. No, tak my se s váma loučíme. Jo, tak určitě. Já ti teda děkuju, že jsi přijala vlastně tady to pozvání tady do toho pořadu a já doufám, že se vám to teda líbilo a u nějakého dalšího videa ahoj. Ahoj.